Spolek, všecko bude. Sobotu si každý rád přispí, bodeť by nebylo tak, mistře, dáte si kafičko. On pak jsem ženská, abych pil po ránu kafe, takhle pivo kdyby bylo. Pivo je, jak pak by nebylo pivo, skoč papíko do ledničky a ty káčo se nářez. Ježišmarja, pivo není, Petr si ho vzal sebou. Ty si trdlo, Pavlo, jak můžeš dát pryč pivo, když je tady malý. Víš přece, že malíř každý musí mít pivo. Hele, tak skoč do hospody, pro láhvoví a přines rovnou 2 flašky. Tašky, tak, mistře, posaďte se. Tak, Váverle, kde pak máme tu sekničku? Koukám barák jak hrom, ale Váverle bydlí v podkroví. Co jinou, dětičky jsou všelijaký. Ale ne, mistře, to je omyl, my chceme malovat tady. Hele, halu. Co, tohleto nádraží to mám malovat? Já, starý vůl, taky všecko sežeru. Hned to bude, hned, Káčo! Myslím si, vymaluješ babce sekničku, u nich si hlavní nádraží a pivo taky není, Pivo bude, co? mistře, pivo bude. No, plno ženský rozum žádnej. A co je tohle? Nářez. No, studený po ránu, to nemám rád. Taky jste mohli udělat něco teplého, když jste tu 4. My jsme vás čekali v 6 ráno. To bychom museli vstávat o půlnoci, abyste teď měl něco teplého do žaludku. No, od 6 do 11 neukázali nic, ukmochti, co? No, vrabčí mozky. No, Váverle! Bába jak pára nad hrncem, ale hubu jak šlejfír, no co? Tady je to pivo, já vám přinesu skleničku. Ale skleničky, sám prdličky. Tak. Pámbu požehnej, do toho popadá. Tak. A teď se na to Co? podívám. Jo, tak. Ježišboha, já neudělal. Stalo se vám nic, mistře? Co jste tu sem dali? Papír. Noviny přece, pane Hamouzek, aby se neumazala podlaha. Papír, aby se neumazala podlaha. Hamousku, kam jsi to zase vlez? Tak já, starý vůl, polezu na štafle, aby se vám neumazala podlaha. No a co si počne má manželka, mý ubojí dětičky? Vy máte dětičky. No 3 dětičky, no, kdo se o ně ubojí postará, no. dětičky. Papíry na podlahu a Hamouska vzal hrom, že jo. On by se žádný malér nestal, kdyby Hamouska vzal hrom. Zalez, Váverle! No helejte se, děvčata, tak už jsme laškovali dost, nebudu tady postávat do večera. Aby ho nejradši tou flaškou vzala po hlavě. Hele, meč, kdo si vzpomněl z malování. Deskycha, holky, ještě nám uteče.